Kniha pro všechny, jež zapomněli. Ptáte se na co? Na ty malé děti v nás. Dlouho jsem se bránila k napsání knihy, protože jsem si připadala příliš mladá a neskušená na něco tak velkého. Pak ale to bylo vlastně psaní, které se pro mě stalo jakousi formou terapie. Nejdříve zápisky z mé pouti do Santiaga, pak příběhy Kate a její nevydařené vztahy. Hledání sebe sama, její samota. Kniha pro inspiraci a pro ty, kteří se někdy báli být sami sebou. Jmenuji se Lenka Rzepková a napsala jsem svou první knihu Nikdy nezapomeň.